Krásný den, já vás vítám u speciálního dílu pořadu Pokec. Tento díl je speciální v tom, protože jsem si do něj pozvala dvě úžasné a kouzelné bytosti. Víte, říká se, že když se vám narodí dítě s handicapem, tak je váš život předurčený k nějakému smutku. Já se ale ptám, je to opravdu tak? Bytosti, které jsem si do tohoto pořadu pozvala, se jmenují Zlatušky a jedna je zlatější než druhá. Je to máma a dcera. A právě ta dcera, které je dnes 22 let, narodila s dětskou mozkovou obrnou a její mamince řekli, že se možná nedožije dalšího dne. Dodnes je tady, z velké části díky své mámě a já bych byla moc vděčná, kdyby byli tak hodné a povyprávěli vám svůj příběh. Tak když jsem měla prvního syna, který mu teďka už bude v srpnu 25 let, tak jsem po 3 letech cítila, že má mít ještě jedno děťátko, že on má mít sourozence a přála jsem si holčičku a to se mi splnilo. Ale jak už to tak bývá, i když si člověk něco naplánuje, že to proběhne všechno tak, jak má, že i porod bude, tak dejme tomu v normálu a narodí se vám krásná, zdravá holčička, tak to úplně v plánu nebylo. Krásná holčička se narodila, ale s tím zdravíčkem tam byly velké komplikace, když jsem rodila v Příbrami, tak při porodu došlo opravdu k velkým komplikacím, kdy jsme bojovali o živou obě dvě. A Zlatuška byla převezena potom do Prahy, do Podolí a vlastně se vůbec nevědělo, jestli její život bude pokračovat nebo ne. A já jsem tam za ní potom jela až po týdnu, když už jsem mohla. A pak začala naše cesta životem. Ale tam ještě v Podolí se odehrála jedna věc veliká, když mi přišli lékaři říct, že opravdu Zlatuška zase bojuje o život a že se neví, jestli přežije vlastně další noc, tak já jsem si vzpomněla na svoji babičku, u které jsem vždycky jako dítě trávila prázdniny a vím, že chodila ráda do kostela a že věřila v něco. Možná to byl Bůh, vesmír, ale věřila v nějakou sílu, která pro ní vždycky byla oporou. A když jsem u ní byla na prázdninách, tak jsem chtěla, aby mi četla z Bible a ona mi učila modlitbu známou Otče náš. A tenkrát mi to vlastně pomohlo, když jsem ležela v tom Podolí a nevěděla jsem, co bude a jak se k té situaci mám jako vlastně matka, která leží vedle svého dítěte na pokoji a neví, jestli přežije, úplně postavit, protože vás samozřejmě v hlavě máte různé konstruktivní scénáře, co se může stát a nemusí stát přemýšlet, když se stane tohle, co jako bude a tak. Tak jsem tam uviděla v místnosti na tom pokoji velikánský světlo. A říkala jsem si, tak to jsem asi jako blázen, protože tady jako už bylo nějak 8 večer, říkám zatažený závěsy, já nesvítím. A tak jsem si říkala, tak to jde světlo asi tady z těch dveří, z té chodby. Ale zjistila jsem, že ne, že tam žádná škvíra není. Tak říkám, tak to bude světlo tady z toho okna, z toho závěsu, tam je asi nějaká pouliční lampa. Tak jsem se šla podívat k tomu oknu a lampa tam nebyla venku žádná. No tak mi něco jenom říkalo, posaď se na tu postel a nic nedělej. A já, dobře, tak jsem si sedla na tu postel a teď jsem začala teda jako naslouchat tomu, co se bude dít, protože tam byl intenzivní prostě hlas, seď a nic nedělej. Což mi v této chvíli samozřejmě přišlo z sci-fi a říkám, jak nemám nic dělat, když vedle mi umírá dítě. To máte, ano. A dobře, a to světlo bylo tak jako přítomnější a silnější a intenzivnější, že já jsem jako poslechla, já jsem neměla důvod jako opravdu v tu chvíli nic dělat, ale jsem cítila ohromný teplo a lásku, kterou jako necítíte v životě, ani jako od lidí prostě nejbližších. Fakt jsem jako říkala, to je nádherný, to je tak hřejivý a jako jsem byla v bezpečí. Já jsem v ten moment byla opravdu v bezpečí, vlastně se nic jako dramatického v tu chvíli vůbec neodehrávalo. A říkám, tak to je asi Bůh, teda, to je, co by to jiného bylo. No a teď jsem tam řekla tu modlitbu od babičky Otče náš, třeba 1, 3krát. A pak ke mně vlastně začal Bůh opravdu hovořit a říká, tak a teďka je čas na to, abys to úplně odevzdala. Teď jako to nemáš pod kontrolou, ten život toho svého dítěte. A já, jak nemám, jsem její matka, že jo? Nemáš vůbec nic pod kontrolou.
je to na mě, na vyšší síle, ale je to i vlastně na duší té holčičky, té Zlatušky, jak se rozhodne. Jestli tady chce na zemi zůstat nebo ne. A ty nad tím absolutně nemáš kontrolu, ty nedělej vůbec nic. No tak jsem tak jenom zhluboka dýchala a pak jsem chvíli ještě seděla a to světlo odešlo a mě tam potom přišly otázky, ano, jenom přijmi tady tu situaci a můžeš mít 3 varianty. Dobře, když to přežije, bude zdravá, je to ta nejlepší varianta. Potom druhá varianta, když to přežije, ale bude třeba mentálně nebo tělesně postižená. Dej si otázku, zvládneš to, budeš tady pro ní? A třetí otázka, když umře, tak co? To by tady nic jiného nezbyde, než to tady na tom světě dát i bez ní, máš ještě syna. A tohle to mi jako trošku šlo pořád hlavou, ale byla jsem jako v klidu a v bezpečí, cítila jsem se opravdu dobře. A asi za půl hodiny se otevřely dveře a přišel pan primář a řekl, že vlastně nastoupil na noční službu úplně nový lékař, který kdysi studoval, myslím, že říkal v Anglii, a že ho napadly ještě 1 antibiotika a že Zlatušce vlastně nasadili a vypadá to dobře, vypadá to nadějně. Tak samozřejmě to byla pro mě pozitivní zpráva, ale jako v ten moment, jako teďka to vypadá, že to je hloupý a že se jako rouhám, ale v ten moment mi ta zpráva nepřišla úplně jako důležitá, že jsem řekla jo, výborně, ale že jsem jako měla ten pocit smíření, že všechno jako je dobře. A že to nemuselo znamenat, že se otevřou dveře a bude to hezká pozitivní zpráva. Že vlastně ten moment by člověk přijal samozřejmě úplně všechno. Samozřejmě za pár dní tomu by mohlo být jinak, ale v ten moment opravdu jsem to cítila. Takže to bylo moje vlastně první setkání jakoby s Bohem. A pak Zlatuška ještě několik dní bojovala jako o život a pak tam byly další jako komplikace a možná teď bys mohla říct, jak jsi měla ten zážitek při porodu ty s Bohem. Že jsem tam vlastně viděla, že jsem se setkala s Bohem, že my jsme měli jako i dialog, my jsme měli i rozhovor, protože já jsem viděla, jak jsem jako umřela v tom maminky porodu, v tom mým narození, tak já jsem jako umřela a moje duše vlastně, jak mě jako vydavaly moje tělo, tak moje duše už se stoupila jako nahoru a moje duše se jenom byla úplně klidná, byla naprosto klidná, jenom se tam koukala, co se jako děje, jak všechny jako panikaři, že jo, jak když jsou jako hotoví, co bude a ona tak jako na to se koukala. A i viděla, jak jedna sestička se tam prostě jako na tom sále úplně jako se sypala to. A jako moje duše byla jako fakt jako krásně. Fakt jako byla naprosto klidná, jenom si jako koukala jako na ten film a pak šla jako nahoru přes budovu, šla jako nahoru jako na nebesa a čeká se otevře ta nebeská brána a ona se otevřela, v ní vyšel jako Bůh a za ním byli anděle a dohromady dělali jako věčko. A moje duše se tam objevila a byla úplně jako fakt jako šťastná, úplně svobodná, cítila tu svobodu, cítila, jak je prostě nejšťastnější člověk, nebo duše spíš. A Bůh právě začal mluvit a říká, vítám tě, co tu děláš? A moje duše, tak jsem tady, tak půjdeme, tak si to můžeme říct i jako vevnitři, že jo, pojď tady stát u nebeské brány a při kapičku to bude lepší, že jo. A tak říká právě, že jsem tady, tak půjdeme a Bůh právě řekl, a tvůj čas ještě nenastal, běž dolů na zem. A to, co jí řekl Bůh, jí jako hodně jako zarazilo, proč mám jít jako na zem? Proč mám jít do toho jako neúplně supovýho těla, do kterého by jako nechtěl a úplně nikdo, a proč mám jako tam dole jako trpět? A moje duše věděla, že moje tělo není zdravý, že bude nemocný
nebo že už je nemocný, tak nechce jako zažít bolest, nechce zažít utrpení a nechce právě proto žít. A Bůh právě jenom řekl, že ještě není můj jako čas, že opravdu nemám jako umřít. A moje duše právě řekla, že já se bojím jít na zem, já se bojím, že to tam bude těžký a že bude bolest a já nechci zažívat bolest. Já nechci trpět. A Bůh vlastně řekl, že to bude těžký, že bude hodně, že jako, že to bude bolestivý hodně a těžký, ale že to je můj úkol. Že opravdu, jako, že mě nepustí, že jako můžu tam stát tak dlouho chci, ale že jako mě nepustí, že neřekne to ano, protože moje duše touží, aby řekl to ano, že a řekl, že jako že není ten správný čas pro mě, i když jsem si myslela, že je. A jak já ráda říkám, Boha neporazíš. Když nechce, tak nechce. Přesně, když máte handicapované dítě, tak byste dělala třeba ty kroky, co ta společnost jako žaduje a co v té společnosti jako je, speciální školy a terapeuti a lékaři a tak. A já jsem potom se dostala do toho, že vlastně do situace, kdy lékaři už jako nedokázali Zlatušce pomoct. Tak jsem si říkala, no a co teď jako? Takže teďka fakt už nic jiného není. No a začala jsem pátrat právě i, že to není jen tak, že se mi to stalo, že samozřejmě tam byly nějaké vnější okolnosti, zdravotní stav a to, ale říkám si, ale proč se mi to jako děje? Proč se mi dějou v životě takové věci? A když je to teda porod dítěte, který čekáte, že bude prostě jako třeba ten první, tak proč se to jako stalo? Co mi to tak jako chce říct, ten život? No a tak jsem začala pátrat dál, než po těch lékařích a začala jsem se dozvídat, že existuje alternativní medicína a různé jiné ještě terapie, třeba taky něžnější, jakoby, nemusí to být úplně operace nebo jenom Vojtova metoda nebo tak, ale že existují ještě třeba jiné terapie. A začala jsem vlastně zjišťovat, že každý tady jsme na světě individuál a každý potřebuje něco úplně jiného. A to mi začala učit ta Zlatuška, že třeba komu nepomůže tady ta věc, takže může pomoct prostě jiná, ale že to je jako možný. Že se nemusím za každou cenu držet jenom ty jedné rehabilitace nebo jedný. A bylo to velký roky zkoumání a opravdu mě Zlatuška vedla k tomu se zamýšlet a pátrat a prohlubovat, co by její tělo vlastně chtělo. A došli jsme k tomu, že úplně, jak ten porod byl vlastně jakoby hodně surovej, taky to syrový, že jste zažila, že jste se pohybovali obě dvě mezi životem a smrtí, několik pár opravdu minut. A pak vlastně i dál v tom životě, i když jako to dítě žilo, i já už jsem byla relativně v pořádku, ale pořád tam byly nějaké veliké komplikace, takže týden prostě to vypadalo, že jako dobrý, ale za týden úplně se nám to se zvrtlo do toho dne, jo, tak zase budeme bojovat o život. A bylo to fakt několikrát během 5 let. A tak jsem si říkala, ne, jsem to chtěla i kolikrát vzát a říct, ne, tak budu jenom tady to prostě dělat na to. Ale ono to nešlo, to Zlatuška mi vždycky ukázala. Přesně, když jsem chtěla dělat nějakou věc, tak se jí zdravotní stav zhoršil, takže já zase musela jít a zase jako objevovat a hledat. A úplně jsem se začala už jsem potom se naciťovat i jako co ona fakt jako potřebuje. A samozřejmě jsem pro to okolí i pro nějaký odborníky byla šílená matka, která prostě si tam něco vymýšlí, která nechce tu medicínu a která vlastně svému dítěti úplně jako nepomáhá, naopak ho vede úplně někam jinam. A samozřejmě říkám taky, abych nepropadla se do té alternativní a úplně jako neodmítal ty lékaře, takže jsem hledala tu rovnováhu opravdu medicína, lékaři, odborníci, to, co znám, mezi tím, co neznám, co objevuji, ty alternativní věci, terapie. A došli jsme teda k nějakému bodu, kdy jsme kombinovali oboje dvoje. Ale Zlatuška mě hlavně vedla k tomu, k té jemnosti, k té něze, přistupovat k tomu tělu s láskou, že to, co se vlastně my jsme při porodu vůbec nezažili i několik měsíců protože jsme byli v velkém stresu, presu, si představte, že jezdíte fakt denně do Prahy, slyšíte jenom ty lékaři, nějaký verdiky,
teďka nemáte čas ani pomalu na to druhé dítě a na sebe už vůbec ne a jedete pořád v té péči toho dítěte, tak pak už jako nevíte. Pak už nevíte, jestli je den nebo noc. A že jste tam vlastně neprožila, i to dítě se mnou neprožilo nic hezkého na začátku. Tam nebyla žádná láska, tam jsme se pohybovali fakt z té smrti pořád, boj o přežití. No a pak jsem právě zjistila od jedné paní, že by Zlatušce mohly pomoct jemné, lehoučké, takzvané motýlí masáže. A to vlastně bylo to, kdy mi došlo při jedné konstataci, že to, co jsme neměli na tom startu, při tom porodu, při tom zrození, to, že mám Zlatušce vlastně dávat, že to je to nejjemnější lásku, kterou vlastně všichni potřebujeme. Takže ty masáže vlastně zachraňovaly pomalinku život, to ona začala jakoby pomalinku, v tom tělíčku začala proudit jakoby život a ty svaly se začínaly uvolňovat a tak. No ale je to pořád cesta, protože Zlatuška sice ujde pár metrů, ale samostatně ještě nedokáže chodit, nebo po schodech, nebo tak, ale pořád to prostě, ale my jsme si uvědomili, jak při tom porodu fakt byl velký zásah pro to tělo, i pro tu duši, protože Zlatušce už teďka bude 22 let a pořád jsme na té cestě toho uzdravení. A samozřejmě taky hodně pomohly zvířátka, jako kanisterapie, hypoterapie, takže jsem to viděla i u těch zvířat, jak ta bezpodmínečná láska a ten klid a ta pohoda je vlastně to nejdůležitější. Ale nejenom pro tu Zlatušku, ale pro každého z nás pořád. Celý život šlo hlavně o to, abych jako chodila, abych byla jako zdravá fyzicky. Aby moje fyzické tělo si vlastně uzdravilo a abych jako normální člověk jako běžel jako fungovala. No ale a já taky, jak jsem v tom jako byla, že jo, doktoři všichni se koukají hlavně na to tělo, jak vypadáš a kde to se ještě zlepšit a tak se taky na to tak jako kouká, že fyzické tělo je chyba vlastně a že to je, že moje fyzické tělo je chyba a že to tělo se musí jako uzdravit. U mě, abych jako, když se kouknu do zrcadla, tak řeknu, jo, ale fakt mi to jako sluší, že se zapomíná na tu otázku, co duše, jak se cítí. A to jsem si vůbec nepokládala, protože jsem myslela, že duše jako vlastně není potřeba jí cítit a že jako jde hlavně o to tělo. A v té době, jediné řešení v té době mi přišlo právě operaci. A v té době mi doktoři říkali, že ještě je čas na operaci, že jako kosti jako ještě rostou a tak. A pak jsem vlastně se začal jako zajímat o ty spirituální jako věci. A nějak mi došlo, že vlastně operace jako není vůbec pro mě a že to je jako něco ještě hlubšího, co mám jako zjistit. A zjistila jsem, že to je jako má cesta, že jako ten handicap je prostě má cesta, kterou mám jít. A v té době, kdy jsem se rozhodla, že tou cestou půjdu, tak byl čas najednou na tu operaci. A takže se to úplně minulo. A já jsem teda řekla, že jako to zkusím bez toho, že to jako necítím. Já jsem celý život byla to tělo jako za, když to jako by řeknu, za špínu, jo? Že fakt jako za humus, který jako mám v životě. A za to, že to je jako strašný, že kvůli mě to jako mě lidi litujou a tak. A já jsem to někdy neměla jako ráda, když mě lidi litovali, jsem úplně jako až trošku rostla z toho. A pak jsem zjistila díky jako různým jako konstantacím a tím jako věcem jsem zjistila hlavně jako homeopatika. Jak jsem měla, tak jsem zjistila, že vlastně ten handicap a to je ten život, který teďka momentálně žiju, mě jako zachránil a že moje tělo mě jako zachránilo moji duši. Já jsem fakt jako sázela vždycky v celý život jsem sázela jako vlastně na to jedno a nebyla to jistota. To byla velká nejistota, ale
vždycky to nějak jako napadlo, no. Vždycky to nějak jako vyšlo, někdy líp, někdy hůř a jako já jsem pak neměla na výbornou, no. A hlavně vždycky ta cesta byla úplně jiná. Jako, že normální člověk by si vybral prostě tady tu jako cestu, třeba i snadnější. A to byla vždycky cesta do velkého neznáma. Ano, do velkého neznáma, tak jako skok, že nevíš jako jestli, co bude prostě. Nevíš, a taková jako VIP bych řekl v tom smyslu, že nikdo si na to nevtroufnu, jenom já. Pak já jsem se dostala do stavu, kdy jsem byla vyčerpaná a jak jsem vlastně neměla čas ani vůbec pro sebe. A ještě jsem musela řešit další životní věci a zlomy v mém životě, tak vlastně handicapované dítě dáváš mu jako všechno, ale pozor, ty když nebudeš v pořádku a zdravá, tak ta zlatuška co, jako pomůžeš potom, nepomůžeš, takže pak jsem se musela vlastně otočit a to bylo vlastně pro mě úplně nejtěžší období, kdy když fakt jako jedete takhle několik let, tak jako já už jsem neuměla ani se zastavit. Já jsem se neuměla ani jako najíst. Já už jsem potom jako ani nejedla moc, jo. To prostě člověk jí jenom ve spěchu a vůbec neví, že jí nebo že pije, nebo... Takže pro mě bylo těžké se vůbec zastavit, sednout si ke stolu a třeba si vypít jako čaj. Já jsem to fakt jako neznala. Takže tam došly i nějakým jakoby velkým duševním jakoby pochodu a to zjišťovat vlastně, kdo jsem, co tady dělám, dobře, tak tady mám 2 děti, jako o jedno pečuju víc, protože tu péči prostě potřebuje, přiznej si to, potřebuje pořád. A hlavně já jsem po okolí působila jako matka, která s tím dítětem je pořád a nelze, jakože mám v sobě to, že ji nechci pustit do světa, což tam samozřejmě taky bylo. Tam máte větší strach o handicapované dítě než o zdraví. Tam, když máte zdravý dítě, tak tu důvěru třeba máte větší, i když to nemusí vždycky tak být. Protože na fyzické úrovni samozřejmě to dítě pustíte do světa, ale na té psychické vůbec do světa pustit nemusíte. A pořád v hlavě máte to. No a to já jsem se učila i u toho svého syna, kdy on potom šel na studie i do Prahy a tam pouštěl i toho syna jako syna, toho muže do světa a pak u Zlatušky si říkám, tak jak to bude s tou Zlatuškou, že jo, když my vlastně jako trávíme spolu stále ten čas společný a tak. No a byla jsem pro okolí jako matka, která ji prostě nedokáže pustit, která se bez ní jako neobejde, tak jsem zkoušela i jako na pár dní třeba někam odjet, nebo na víkend aspoň. A já jsem si uvědomila, že a já jsem si potom uvědomila, že o tom to úplně jako není. Že je důležité ji pustit vlastně v tom srdci. Jakože přes veškeré ty bolesti a trápení, co jsme si uložili, ale i ty společní nádherné chvíle a že o tom to vlastně je. Že, a vlastně to si myslím, že se mi to hodí i do partnerského jako života, že být v sobě svobodná a pak dávat tu svobodu, dáváte automaticky přirozeně těm dalším lidem v životě. A vůbec já si myslím, že i já si mám tady jako na té zemi a asi jako všichni uzdravovat ty vztahy. Vztah k sobě, vztah k dětem, vztah k partnerovi a pořád mě to vede jakoby pečovat a prohlubovat to partnerství na ty čistý krystalický úrovni, aby tam jako bylo toho co nejméně, co nám jako v tom životě překáží. A právě to pozoruji i u té Zlatečky. Vlastně my říkáme, že máme taky partnerství, že? Ale je to mezi matkou a dcerou. A o tom se třeba jako málo kdy mluví, že můžete mít partnerství mezi matkou a dcerou. Mezi synem, mezi prostě partnerem potom svým. A je to vlastně všechno o partnerství v práci a tak. A my to partnerství se Zlatuškou, nemyslete se, že tam jsou nějaký jakoby úplně, že to je úplně krásný. Taky jsou dny, kdy jako si říkáme, Ježišmarja, no tak už to jako nepřeháníme. Dáme to spolu. Ano, ale jako my si dokážeme o tom nejenom promluvit, ale prostě my víme obě dvě, co se jako děje. My jsme na sebe nějak jako zvláštně napojili, že opravdu víme, co se děje. A Zlatuška má opravdu v sobě, já tomu říkám toho Boha, někdo tomu říká světlo a záři. A mnoho lidí mi to jako říká, že Zlatuška je prostě světlo, záře a se pořád jako usmívá. Ona fakt působí, že nemá jako žádný problémy, ale ona je v podstatě fakt jako nemá. A už ne. Ona, když se prostě na mě podívá těma krásnýma očima, tak já vždycky vím, že jako bude dobře, nebo že je dobře a že prostě bude dobře. A
že když mám nějaký strachy a všechno, nebo nemám dobrou náladu, jsem prostě vztekla a nevím prostě jak vyřešit nějakou věc a co bude dál a tak ona se vždycky tak na mě podívá a já už jako vím a sklidním se a už jako neroztáčím další jako ty běžný konflikty. Prostě já se zastavím, no. Už vím, jako co se děje. A tady ta doba, já si myslím, že je především o tom vztahu k sobě, protože jaký máme vlastně vztah k sobě, tak na základě toho potom máme ten vztah i s tím druhým člověkem a žijeme ten život a sdílíme je společně. Takže píšeme pro lidi boží psaní, to znamená, že navádíme na jejich cestu. To nejlepší cesta po ně, aby to byla opravdu ta nejlepší cesta po ně, aby nemuseli zbytečně jít do těch věcí, které jsou toxické třeba nebo těžký a nemuseli tak dlouho vlastně trpět, aby mohli opravdu tou krásou vlastně toho života jít a kráčet vlastně jí naproti té kráse a aby opravdu mohli žít životy, které opravdu oni chtějí a které jsou jenom pro ně a aby opravdu mohli být z té své podstaty vlastně toho života šťastní. No a to nás přivedlo ještě na boží tanec, protože jsme říkali, že jsme se asi uvědomili obě dvě, že milujeme tanec. Že i jako maličká jsem milovala tanec. A já taky. Tak jsme začali tančit vědomě prožitkový tanec, na který chodí ženy, ale doufám, že se přidají i brzo muži. A jmenuje se boží tanec. A vždycky má nějaký téma, jako dneska třeba budeme mít tanec kreativity. A vidíme, jak to ty ženy taky posouvá jako vpřed a jak se proměňují jejich životy, jak jsou šťastnější a radostnější a tak jsme rádi, že můžeme. Ten náš tanec není o tom, že se tam učíte nějaký kroky a že zase zaměstnáváte tu hlavu úplně. A to tělo? Ale je to o tom vlastně, o tom vnitřním světě, propojit se s tou duší a s tím tělem a skrz to své tělo vyjadřovat, to zrovna cítíte, ale právě teď tam jde i o tu pravdu, že ne, co bych si přála a co bylo včera a tak, ale co právě teď cítíte. A my to tančíme v bezpečném prostoru, my tam vždycky uděláme bezpečné prostředí pro ty ženy a tam může jít v ten moment všechno. Všechno být vyjeveno vlastně v té pravdě. Ať už jde o pláč, smutek, radost, vztek, ale ti ženy s tím můžou projít a vlastně uzdravit to, co v sobě třeba ještě po léta vůbec nemohli jako uzdravit nebo vůbec jako říct. Takže to má taky uzdravující účinky, ten tanec. Ano. A ještě řeknu jinou věc, že já jsem vlastně celý život žila s omezením, že? A to už fyzické omezení, nebo to, co si vlastně jako vytvořila sama. A mně se velmi líbí na tom tanci, že to není žádné omezení. Že to fakt můžete dělat, co cítíte. Tak my přejeme vlastně všem lidem, aby šli tou svojí cestou jedinečnosti a milovali se takový, jaký jsou. A když potřebují, tak ať si o všechno, co potřebují, řeknou, ať se nebojí. A ať jsou... Ať jsou šťastný. Když jsou všechny bytosti šťastní. Ano. Mějte se krásně. A přejeme boží dny. Tak jste to zvládli. Tam dá titulek. Přejeme boží dny. To já myslím, že to bude stačit, že bys to tam ani nemusela dát jenom boží dny. Úžasná. Úžasná.